je lepší potom, když si uděláte ty originální každou jinou. No. Tak. A pak jsem začala dělat ty zvířátka. Nejdřív jsem udělala kuličku, na kterou jsem udělala oči. A rypáče. A bylo z toho prasátko. Nebo ptáček třeba. Ale pak jsem to začala různě vylepšovat. Takže vy už jste ty moje zvířátka viděli. Takže možná uhodnete docela rychle, jaký zvířátko děláte. Teď to ještě k poznání není. Ale až to bude... Teď to ještě není k poznání. Až to bude... To hádáš? Většinou říkají děti šnek. Ale nedělám šneka. No, tak ten by měl jiný barvy. Nějaký delfín. Jaká kočka jsi to tam měla? Ten modrý. Vždyť tam právě byla kočka taková. Kočka by mohla být i modrá, no. No, ale to právě modrá. Ale je fakt, že to je jedno, že jo, já to můžu udělat z jakýhokoliv skla. Kašta. Tu kočku, když se mě zamane. Takže zatím to je pořád jenom kulička. Hruška. Já si tu kuličku takhle trošku schladím. Ne, pořád je to ta modrozelená, ten akvamarín. No, protože to mění barvu, jak se to ohřeje, že jo? Tak pozorovali jste někdy kováře, jak kovou železo. Tam se taky barva mění a dokonce kováři podle barvy toho železa poznají, kolik má stupňů. Já vím, že my jsme jednou byli někde v nějaké restauraci, kde vedle ní bylo skláští a mohli jsme se toho koukat. Na Jizerce možná. To ne. To myslím, že ne, to bylo někde asi v Pardubicích, já nevím. Ono je toho dneska víc. Teď to vypadá, nevím, počkat. Tak, krocán. Krocán. Teď si dělám konečně ty očička. Slon. Jo. Už to viděla, slon. Teď je to vidět, že to je slon. Protože jsem čekala, kde budou ty očička, ne? Většinou, když se udělají ty očička, tak se to prozradí, co to je.